Holešovickém Tatbaru proběhla Spy Party s taneční soutěží o nejhezčí pozadí. Prosím tě, dneska tu máme soutěž o nejkrásnější zadeček. Ten nejznámější v Česku, ten máš určitě ty. Jakým způsobem se ho udržuješ? Stejně jako Miss Česká republika, nebo já musím dát korunu někomu jinému. Ale ne, cvičím, to je všecko. Já si myslím, že vlastně jako mám takovou postavu jako africkou, takže jasně, já musím cvičit. Co děláš pro to, aby jsi udržela zadeček takový, jaký máš? Tak především je to hodně sexu. Podle tebe chlapi koukají u žen na zadeček nejdřív nebo na poprsí? Tak u mě, protože já žádný prsa nemám, tak jako oni se dívají na moje zadek. Ale já se nestydím vůbec, já jsem spokojená, takže nestydím se. A Dominika Mesárošová se zmínila o tom, že nejlépe si zadeček vycvičí při sexu. Myslíš si, že je to správné cvičení? No, já si myslím, že ne. Že nejlíp zádeček vycvičete na stepru. Nebo běháním. Ale tak, asi jo. Asi kdo to dělá často, tak asi jo. Já mám radši ten stepr. Barmanka Irena měla číslo 1 a vyhrála. Myslíš, že je to náhoda? Ano. Opravdu ano. Co jsem také slyšela, tak ty houti nebyly goutanešnice a já nejsem goutanešnice, takže ano. A jedna vnadná blondýnka se tady svěřila, že si udržuje pěkné pozadí i sexem. Jak je to v tvojem případě? Taky.